tak myslím si samozřejmě jenom pozitivní věci. Takových projektů člověk moc za život nepotká a jsem rád, že jsem byl v podstatě u zrodu, kdy Vlado začal tady s tou myšlenkou a velmi cítím pozitivně i to, jak se to rozvíjí dál, takže hodnotím to velmi pozitivně. Tak zaujal mě pan Mazur. Už jenom ty videa zadarmo měli tolik hodnotného obsahu, který člověk i hned může implementovat do své hry, takže jsem si vybral jeho. Tak cítím, že pořád jsou informace, které obohacují mou hru, takže ano. To pohodlí právě toho, že člověk rozhoduje, kdy se tomu bude věnovat z toho pohodlí Romova, je ta přidaná hodnota, která tady tomu projektu dává noblesu. No, materiály mě právě připomněly moje dětství, když jsem trénoval jako žák, kdy za diagramy jsme dostávali body a na základě bodu jsme pak dostávali slevu na šachové turnaje. Takže úplně ty diagramy, jako rád si to vždycky vytisknu, abych to fakt měl i v té papírové podobě, protože papír snese všechno a pak se tím člověk může to vzít sebou, když se sejdeme po zápase nebo někde v hospodě u piva a můžeme nad tím špekulovat všichni, takže super. Cena je úplně jako vynikající, jo. To vzhledem k tomu, co všechno v tomto programu je, tak málo kdy můžu říct, že to je málo. Jako, jako z mé strany je to prostě úplně jako bomba. Pohodlí toho, že člověk si o těchto věcech může rozhodovat z pohodlí svého domu. Vřele bych doporučoval, aby každý šachista, když se setká tady s tím projektem a už viděl jenom ten obsah zdarma, tak aby tu referenci dal dál, protože takových projektů moc není. A čím víc šachistů se o tom dozví, tak tím samozřejmě bude i víc lidí, kteří si z toho vezmou to, co je pro šachovou hru důležité.